Dobrý den, v tomhletom dílu se nacvičíme míchání barev sněhu v praxi. Trénovat budeme na menším obrázku, vlastně na výřezu krajiny. Vyberte si nějaký takovejhle jenom zasněžený strom. Ideálně fakt jenom vlastně větve, aby tam nebylo moc nějakých detailů a aby tam nebyly žádný další prvky krajiny, které jsme zatím neprobírali. Opravdu v tuhle chvíli nám jde jenom o to, aby jsme potrénovali, jak namíchat ten sníh a jak konkrétně s těma našima barvičkama pracovat. Pokud děláte olejem, samozřejmě bude to složitější. Budu v průběhu toho dílu mluvit i o nějakých úskalých olejomalby v tomhle směru, nicméně důležitý je, aby v téhle první fázi jste fakt natrénovali, jak ty barvy namíchat a jak je tam nanést, aby se vám to celé neumazalo. Takže pojďme se podívat, jak dělám tenhle ten malinký obrázek. Než se pustíme do práce, tak samozřejmě si potřebujeme nějakým způsobem ten náš motiv, v tomhle případě ten suchý strom, předkreslit. Mně se bohužel z technických důvodů stalo to, že tu fázi předkreslování, ta se mi nenatočila. Takže já už tady vlastně v tuhle chvíli mám hotový obrázek, který budeme teprve dělat. Ale potřebuju vám ukázat to předkreslování. Takže předkreslím to znova na nějaký jiný plátno, pak samozřejmě tam budete mít malinko skok v tom, prostě jak to bude předkreslený. To se nedá nic dělat. Takže pojďme si popovídat o tom, jak předkreslovat. Slovo předkreslovat v podstatě nemám moc ráda, protože to zavání tím, že vemete tušku a začnete tam nějak děsně podrobně piplat prostě detaily té věci a ono to většinou je spíš ke škodě než k užitku. Takže určitě lepší postup je vzít si suchý pastel nebo přímo zředěnou barvu a dělat to tím. Nemusíte to dělat nijak podrobně. V podstatě ani není potřeba dělat to takhle hubeným štětcem. Dá se předkreslovat klidně i štětcem o něco tlustším. Jo, protože ten podkres nemusí být úplně přesný. Jde nám fakt o to vyznačit si v tomhle případě, kde jsou jednotlivé větve. Jo, nějak si to tam prostě rozvrhnout, naznačit. Takže takovýmhle způsobem vůbec tam nebudu mít tolik detailů. Jo. V tom původním předkreslu samozřejmě jsem to dělala důkladnějc, preciznějc, protože jsem věděla, že to budu dál barvit. Jo. Tady to malinko odfláknu. Ale vyznačuju si tam vlastně ty nejhlavnější větve, abych se v tom malinko zorientovala v tom svém motivu. Stejně postupuju samozřejmě, i když dělám jakoby celou krajinu. K tomu se dostaneme ještě k celé krajině. Nejdřív si ale musíme vysvětlit, jak dělat jednotlivý prvky té krajiny. Takže krajina jako celek bude předmětem nějakého z dalších videí. Teďka ale napřed musíme nějak natrénovat dneska ty, nebo v tuhle chvíli ty barvičky těch světel a stínů. A pak samozřejmě si musíme popovídat, co vidět, co hledat v jehličnatých stromech, v listnatých stromech, třeba v nějakých potocích a takových dalších prvcích té krajiny, se kterýma prostě se tam v těch svých obrázcích setkáte. Popovídáme o nich, pak si to ukážeme jakoby na všechno dohromady na nějakém větším jednom obrázku. Tak, v tu fázi toho rozkresu, jo, vrátím se zpátky k tomu, co dělám. Vlastně vidíte, že ten strom nepojímám tak, že bych tadyhle udělala čárečku na kraji a tady čárečku na kraji a tady čárečku na kraji těch větví a tak. Spíš jakoby jedu víceméně v prostředku jakoby těch klacků a rozšiřuju je do stran. Jo? Díky tomu mám vlastně větší takovej, řekla bych, manévrovací prostor, větší prostor pro to opravit někam nějaký chyby a odchylky. Jo? Proto taky říkám, že není potřeba takovýhle tenoučkej štětec, ale můžete klidně ten rozvrh vlastně dělat i takovýmhle větším štětcem.
Důležitý je vzít si řídkou barvu. To znamená, pracujete-li jako já olejem, vzít si barvu, kterou tadyhle si naředuju vlastně terpentínem. Jo? Ani jsem si nevzala lněnej olej, vzala jsem si terpentín, protože ten dělá to, že ta barva vlastně takhle jakoby úplně teče. Jo? Takže naředit terpentínem a prostě naznačit si tam základní tvary, případně i jakoby místa, kde jsou nějaký větší stíny, si tam můžete jakoby trošičku vybarvit, připravit, abyste se v tom zorientovali. Pokud to budete dělat akrylovkama nebo nějakýma kvašema nebo prostě jinýma barvama, které jsou ředitelné vodou, tak samozřejmě platí to samý, máte na paletě tu barvičku a přidáte do ní velké množství vody. Vůbec se nic neděje, když vlastně tam té vody, respektive v mém případě terpentínu, přidáte tolik, že vám to bude nějak stejkat. Jo? To nám vůbec nevadí, takovýhle nějaký jako čůrky, jo? To celý zamalujeme. Jde nám o to, aby tam nebylo moc té barvy, aby vám tam nevznikly nějaký obrovský hrboly, respektive v případě voleje, aby se vám nedělo potom to, že se vám tam bude ta barva z toho rozkresu celá jako nějak roztírat třeba do toho nebe, jo, že budete mít špinavý nebe, protože tam máte někde nějakou gigantickou vrstvu hnědý barvy, kterou jste použili na ten strom. Jo? Takže s ředěnou barvou takhle pěkně si tam prostě ten strom rozvrhnete. Samozřejmě, kdo si netroufá na to udělat to přímo štětcem, tak víc než nějaký jako detailní přípravky typu tuška nebo pastelka, doporučuji vzít si suchý pastel a udělat to suchým pastelem. Suchý pastel pro rozvržení v obrázku má obrovskou výhodu v tom, že když něco zkazíte, tak vezmete vlhčený ubrousek a úplně ho dokážete vytřít do čista. Což samozřejmě s tuškou je to strašně komplikovaný, protože když gumujete na tom plátně, tak přitlačíte a vlastně to plátno si vytáháte, máte ho pak prověšený, je to škoda. Ta tuška prostě z toho plátna špatně dostává. Jo, takže mnohem lepší je buď rovnou tím štětcem, anebo suchým pastelem. Bacha na to, suchý pastel se vám pak bude do těch barev roztírat. To znamená, zvolte nějakou decentní tlumenou barvu, rozhodně ne nějakou oranžovou nebo něco, protože pak se vám to bude roztírat do té oblohy, budete z toho nešťastný. Takže prostě bledě modrou nebo něco takového. Jo, aby to, že se vám vetře pigment z toho suchého pastelu potom do té barvy toho nebe, aby vám to neškodilo. Jo? Takže takovýmhle nějakým způsobem si uděláte ten rozvrh toho obrázku a teďka se pustíme pomalu do barvení, do oblohy, s tím, že teda počítejte s tím, že za chviličku bude skok k nějakému jinému rozkresu, protože ten první se nenatočil. Takže mám předkresleno a můžu začít barvit. Pokusila jsem se přilepit tady vedle paletu, abyste viděli, jak ty barvičky míchám. Mám tam namačkanou titanovou bělobu, kraplák, tohle to je nějaká železitá žluť, siena přírodní, kadmium žlutý světlý, ultramarín, tyhle ty modrý tady rozmíchaný z nějakého minulého obrázku, to je pařížská modř, umbra přírodní, čili tmavě hnědá. Uvidíme, jestli to všechno využiju. Tak, vedle sebe v kalíšku, protože to jsou olejové barvy, to, co používám, tak v tom kalíšku mám lněný olej, jakožto médium na lehký doředění barev, pokud by se mi netáhly dobře po plátně. Jinak samozřejmě to neředím zbytečně, jo? Jinak to bude stejkat ty barvy, bude to špatně krejt. Samozřejmě, pokud to budete dělat nějakým jiným médiem, tak pravděpodobně u té ruky budete mít vodu.
Možná jsem mohla napřed malinko obtáhnout ty větve, které jsem si předkreslila, aby se mi to úplně jakoby nestratilo. Tak jo, takže větve jsem obnovila a jdu na to nebe. Je, a teď mi vlastně dochází, že já tady vyplňuju celý ten prostor, ale tadyhle už samozřejmě bude ten světlejší sníh, takže bych vlastně neměla k těm větvím dojet až tak důkladně. Trošinku to nebe mu měním barvu a malilinko ji přesouvám víc jakoby k takový jako zelenavější barvě. Úplně se mi to nebe, který je do fialová, neosvědčuje, protože hodně často pak vypadá, že vlastně není pěkný počasí. Takže spíš se snažím směrem dolů do toho nebe přidávat okr než nějakou červenou, růžovou. Zatím mi jde hlavně o to, abych zaplnila plochu toho plátna, zaplnila ten formát a ujasnila si tonalitu těch jednotlivých ploch. To znamená to, jak jsou ty plochy světlý nebo tmavý. Tak, pomalu se dostáváme k barvám sněhu. Říkali jsme, že musíme mít hodně čistý štětec na ten sníh, to znamená pořádně si ho vyperu v terpentínu. Vy samozřejmě, kdo malujete něčím jiným než olejem, tak ve vodě. Vyjdu z bílý a domíchám do ní jenom trošinku nějaký nažloutlý barvičky. Vidíte, že ta žlutá barví strašně hodně. Jo? Takže jenom tím špinavým štětcem fakt tu bílou umažu. Jo? Bohatě to bude stačit. Tak, ta žlutá tam stejně bude v tom vidět, jo? Tak, pokusím se tu žlutavou dát i do těch míst, kde vidím osvětlený ten sníh. Tady jsem samozřejmě udělala chybu, to už jsem říkala, že některé ty místa toho sněhu na těch větvích jsou hodně osvětlený a já jsem si tam nenechala prostor pro tu žlutou. Takže mi to zezelená, budu to pak muset ještě opravit pozdějc, až to trochu zaschne. Ale aspoň nějaký náznak si tam udělám, abych se v tom zorientovala. Tak, řekněme takhle. A pokusím se teďka pověnovat naopak těm zastíněným místům toho sněhu. Přimíchám do nich malilinko hnědý a úplně nepatrně červený. Myslím, že nejsou zase jako úplně fialový ty místa, takže nebudu to zase jako s tou červenou přehánět. Můžete si taky pomoct tím, že použijete ten ultramarín, který je sám o sobě fialovější. Tak, postupně budeme zaplňovat tu plochu. Vnímat vlastně, kde je ten sníh světlej a kde je naopak tmavej. Kde je do žlutá, kde je do modra.
A vidíte, že jsem tam opravu zase i tu oblohu, že prostě některé ty místa vlastně mi tam nevycházejí. Takže některé ty větve třeba zamáznou a posunuje, vůbec nic se neděje. V každém místě toho obrázku se snažím vnímat, jestli je světlejší sníh na stromě anebo obloha. A tomu přizpůsobuju výběr barev a množství bílý, kterou do toho sněhu míchám. Vidíte, že tak trošku skáču. Chvíli dělám to, chvíli zase dělám něco jiného. To je vždycky dobrý postup. Pracovat na celém tom obrázku najednou, ne ulpět na tom, že se mi někde něco nedaří. Prostě když se mi to nedaří, tak jdu chvíli dělat něco jiného a vrátím se k tomu zase prostě o něco později. Tak, vidíte, že se s tím tak jako hraju, postupně tam prostě přidávám další a další barvu. Někde přitmavuju, někde zesvětluju. Samozřejmě ten volej mi neumožní udělat to najednou. Jo? To se prostě nepodaří, protože ty barvy by toho sněhu by zkrátka nebyly dostatečně čistý. Takže určitě budu muset počkat. V mém případě já do zejtřka, protože já pracuju s pomocí alkydové běloby, která urychluje schnutí těch barev. Takže mě to uschne rychlejc, než když byste použili obyčejnou bělobu, obyčejný barvy. Jo, pokud chcete, aby vám schnuly obrázky rychlejc, potřebujete mít alkydovou verzi olejových barev. Nebo minimálně bělobu.
Tak, už se mi to hodně maže, budu muset brzo skončit, ale ještě se mi tam nelíbí ty plochy, které jsou hodně červený. To si myslím, že tam vůbec jakoby ne, nějak nepásne. Takže ty se pokusím nějak malinko pozměnit barevně. Tak, malinko stlumím i tu růžovou tadyhle v těch stínech. Teda v těch sněhách. Pak si s tím budu hrát příště, až mi to zaschne, protože teď opravdu se s tím nedá dělat vůbec nic už. Tak, máme druhý den, mám to zaschlý, to znamená, můžu zase vesele přidávat další vrstvy barvy. Samozřejmě, kdo pracuje, ta akrylovka má tempera, má kvašem, žádný takovejhle problém nemáte. Pokusím se trochu ten strom ještě zdetailizovat a samozřejmě zvýraznit trošinku rozdíl mezi světlama v těch sněhách a mezi stínama. Zatím se tím úplně moc netrapte, je to náš první obrázek, to znamená, nemusí být dokonalej. Jo. Jde nám o první fakt seznámení s těma barvama toho sněhu a s tím prostě, jak s tím pracovat. Takže opravdu nebuďte na sebe příliš nároční. Tak já možná začnu spíš těma žlutějšíma částma zase toho sněhu, abych si je neumazala. Ideální postup je samozřejmě ty úplně nejsvětlejší místa pak ještě na závěr dodělat jako úplně poslední z toho obrázku. Takže ještě se k ním budeme vracet. Teď si je tam spíš chci tak jako zvýraznit z praktických důvodů spojených jakoby s technologií toho voleje. Takže kdo nedělá volejem, tak samozřejmě ty světlý místa může nechat až na konec. Takže teď jsem si malinko zvýraznila ty místa, které jsou opravdu jakoby světlonký, žluťonký. A teď se vrhnu na ty stíny v tom sněhu.
Některý jsou jakoby do fialová. Některý jsou jakoby zelenější, hnědější. Uvidíme, jak to pojmu. Všimněte si, že těma sněhama vlastně trošičku třeba zhubeňuju někde ty linie těch větví, jo, který mám třeba někde moc tlustý, tak je vlastně trošičku stenčuju. Tak, takže to byly ty místa, které jsou jakoby do fialova, do modrá. Ty jsem vlastně, do těch jsem používala ultramarín teďka v tuhle tu chvíli jsem tam přidávala. Který je vlastně takovej, to je modrá, která je trošinku jakoby právě s nádechem do té fialové. Tak, takže to byly ty nafialovělý místa. Teďka se naopak podívám na ty místa, které jsou vlastně takový jako špinavějc barevný. A do toho ultramarínu za tím účelem přimíchám nepatrné množství hnědý. Takže vlastně ten stín bude malinko jakoby došediva nebo do zelena. Jo, možná třeba ani nemusím použít ultramarín, ale můžu použít tu pařížskou modrou, kterou tady mám. A ze kterou to vlastně bude ještě jakoby malinko takový na zelenalejší ty stíny. Tak a dodám tam tyhle ty stíny, které vnímám vlastně, že jsou takový jakoby ušpiněný, umazaný. Tak, pořád se snažím u těch stínů vnímat, kde je ten stín nejtmavší a kde je trošičku světlejší. A vlastně dobře vystihnout tu gradaci. Jo? Prostě ten vystupňovat jakoby ty barvy tak, jak to mám na té výchozí fotce, nebo jak to vidím v reálu před sebou, pokud maluju podle skutečnosti. Takže takovýmhle způsobem si s tím opravdu jakoby hraju, jo, s tím sněhem. Tak. Takže teď jsem si tam zdůraznila trošičku nějaký i ty zase ty tmavší místa v tom sněhu. A teď bych se potřebovala vrátit zpátky k větvím. A trošinčku je zkonkretizovat. Někde možná i potřebuju se vrátit zpátky k barvě oblohy, že třeba jsem přetáhla tou větví do oblohy. Což vnímám třeba, že je případ tadyhle toho místa. Tady bych to chtěla trošičku zmenšit. Tak. Vnímám, že mám místama dost výraznou tu modrou v těch stromech. Takže tu bych potřebovala malilinko stlumit. Nesmíme to s těma detailama v tom stromě přehnat.
Jo, ale zase je dobrý, když nějaký tam dostaneme. Vidíte, že ty větve nedělám celou dobu tím malým štětečkem, že ten si beru jenom vždycky, když narazím na nějaký místo, který jakoby tím velkým štětcem nezvládnu. Ale není to o tom, že bych tady piplala každý klacíček. Jo, o tom to vůbec není. V té malbě jde o vystížení vždycky dojmu jakoby z té scény, z té věci. Jo, nejde nám o dokonalost. Samozřejmě, pokud směřujete k hyperrealismu, tak jo, ale u běžný normální malby není taková podrobnost vůbec naším cílem. Když chcete, aby vám na tom obrázku držela větší vrstva barvy jakoby na něčem, co už tam máte, tak pozor na to, že nemůžete vlastně tím štětcem jakoby takhle jít kolmo k tomu obrázku, ale musíte ten štětec uchopit v ruce tak, abyste ho vlastně drželi jakoby rovnoběžnic s tím plátnem. Jo, chytit ho, prostě změnit držení ruky, držení štětce tak, aby zkrátka jste mohli být rovnoběžnější a v tom případě se vám podaří jakoby tam nanést tu barvu ve větší vrstvě a nerozmazat si to do těch spodních vrstviček. Jo, to je fígl, jak nanášet jakoby barvy přes sebe během jedné seance. Nemuset to nechávat schnout. Samozřejmě, kdo maluje akrylovkama, nemusí se tímhle tím moc zabývat. Když ty větve nebudou takový jako v reálu úplně přesně, tak se vůbec nic neděje. Opravdu jde nám o ten celkovej dojem toho stromu, nikoli prostě o úplnou dokonalost.
Jo, zase na plochu držím ten štětec. Tak, takže teď jsem doplnila trošičku detailů do toho stromu. Ještě cítím potřebu malinko tam zase vrátit světlejších barev. Jo, tadyhle ještě to mělo být ale tmavší. Tak, pomaličku ten obrázek asi už prohlásím za hotový. Ono, samozřejmě dá se to dodělávat do nekonečna. Jo, důležitý je prostě v nějakém okamžiku říct, jo, takhle už to zůstane. Jinak na to můžete pracovat fakt nekonečně dlouho. Ale tohle je náš první obrázek, to znamená, nedělejte se s ním do bezvědomí, nedělejte se s ním do nějaký maximální podrobnosti. Důležitý je, abyste v tuhle chvíli pochopili, co se máte snažit vlastně v tom sněhu vidět a čeho si máte všímat. Jo, to je pro nás v téhle fázi vlastně jakoby to nejhlavnější. Tak jo, já už ten strom takhle nechám. Vy se puste do nějakého podobného cvičení a pak se na vás těším u dalšího dílu. Ahoj!